Jaké jsou výhody velkých obkladů? V poslední době jsem zaznamenala v časopisech o bydlení a na výstavách velkoformatové obklady. Velký formát obkladu umožňuje krásný design a v podstatě bezesparou koupelnu. A jejich instalace? Jejich instalace je náročnější, protože obkladači potřebují dražší vybavení nebo případně řežou velký formát vodním paprskem, což je finančně náročnější.